musím vám sdělit strašnou zprávu. Chtěl jsem mít hezkou fotku na Instagramu, jo, hezkou vánoční fotku, hodně lajků, chtěl jsem vyfotit oslíka. A hádejte se, přijedu tam a oslík tam, co? Není. Ha, proč se tady to děje zrovna mě? Ahoj, já jsem Mr. Palačinka a chtěl bych vás přivítat u dalšího Reddit videa, jelikož se vám strašně moc líbí Reddit, což absolutně nechápu, proč, co se vám na tom může líbit, ale mě to baví natáčet, takže je tady další Reddit. Podíváme se opět na to, co v minulém videu, takže na crappy design, což jak jste minule pochopili, je něco, co nedává absolutně smysl a vůbec by to nemělo existovat a pokud jste neviděli minulý video, tak se určitě podívejte, tady je když tak link nahoře, tady, nevím, kde to je. A my se pomaličku, pohodnice, vohneme na to, není kam spěchat, jdeme na to. A množství obalů použitých pro tuto lampu 55 prostorových pixelů. Důležitý je být eko. Právě se zapečtěná nahoře, ale není zapečtěná dole. Tady to je strašně chytrý zásit do obchodu. Tady to je tak strašně inteligentní věc. Kdo tady to sakra designuje? Vy se dostanete úplně v pohodě dolů, ale vám, abyste se dostali do tady toho balení, tak vám stačí jenom obrátit tu krabici a jenom to vysypat a máte, co to vůbec je. Nabíječka do auta asi. To je bezva. Chcete poděšit vaši maminku, vaši přítelkyni, nevím koho všechno. Chcete prostě poděšit nějakou ženu, kupte jí tady tu sukni. Pošlete jí to, strašně potěší. Můžete mi vysvětlit, kdo tady to prostě designuje. Vždyť to musí vidět, že tady to je úplně strašný. To je, co to má vůbec být? To má být vycházející slunce. Nevím, kdo v tom vidí to slunce, já teda v tom nevidím slunce. Budeme dělat, že to vůbec nepřipomíná krev, ale... Není slunce náhodou žlutý? Ne. Tak to je hodně blbý. Když máte tady to umyvadlo, tak se nemusíte... Dobře, berte to pozitivně, když máte tady to umyvadlo, tak se aspoň nemusíte doma prostě sprchovat. Vás stačí mít tady to umyvadlo a to umyvadlo vás vohodí samo. To nevím, jestli je dobrý úplně. Chlapci dělají písmena čitelná, no. Ale jo, dali si tady aspoň záležet, si se tady úplně strašný, šílený a nemělo by to vůbec existovat. Ale jo, dali si s tím tu práci, celkem to i jde přečíst, celkem tady simple, tady jean. To není za co špatný. A dej to věstelu byste měli považovat za svatou a modlit se u ní a... Proč tady má ten člověk dveře? To je... Já nevím prostě, mně přijdu, že poslední dobou lidi fakt nepřemýšlejí, co dělají. Takže... Jdeme na předál. Masový sušenky. Fuj. Krému. Ne, fuj. Fuj, to je fakt... To je nechutný. Zase Spider-Man a co je sakra tajto? To jestli chápu, že tak je taková ta atrakce pro děti, jak se potom vozej. Ne, ten zadek je... Ne. Fuj, to je nechutný. Už tady to dělaj. Jak tady to sakra může projít někomu, kdy to je vidět, že tam ty lidi nemůžou chodit, kdo tady to sakra designuje, to designuje jaký úplný kopyto, slepý, blbý. Bože, kdo by dával do koupelny okno? To je možná první věc, kterou si řeknete, jo? Kdo by tam dával okno? Ale tohle by to chytlý, že tam dál. Žabuzie, nemyslím si, že to jsou dinosauři. No, úplně jako dinosauři to nevypadá, no. Vypadá to jako, tady ten vypadá jako nějaký pes. No, už to nemá nic společného s dinosaurem. V tom městě. Tady to je nějaký držák na zemý kartáček pro děti. Ale k tomu, abyste tam ten kartáček zasunuli, tak mu to musíte strčit. Tak mu to musíte zasunout do zadku, jo? Ano,
Ano, toto je fantastické místo pro lavičku. Tady to je místo roku 2018. Lidi, kdo by... Tady je tolik místa. Tady to mohli dát do tolika částí. Mohli to dát sem. A oni to dají ze všech možných věcí. Přímo přes tady to roští. A vy nevidíte žádný výhled. Vy víte jenom to roští. A nic víc. Tady ten fotbalista to asi už hodně zažil. Víte... Já bych se tady možná radši ukončil. Nejsem, bych se tady něco podobného. Haha, strašně vtipný. Ok, pouze vám video líbilo, můžete zapomeňte dát like, odběr. Musí to neskutečně moc vážit. Užijte si vánoční svátky, jelikož ještě teďka jsou Vánoce a jo, nevím, kdy tady to video vyjde, možná už je dávno po Vánocích, já nevím, já fakt nevím. Pokud chcete další Reddit reakce, už si to nepíšte. Pokud chcete další Reddit reakce, určitě to napište dolů do komentářů, dejte like, odběr, sdílejte to mezi své kamarády. Pokud žádné kamarády nemáte, nevadí. Sdílejte to vaší babičce, mamince, tatínkovi, dědečkovi a všem, které máte rádi. Mějte se za hezky a bože můj, já neumím ukončit ani první podělaný video. Ahoj. Jo, tak už jsem dotočil video, tady to bych měl stopnout, teď už stačí jenom vyprůst tady tu blbost. Teď už stačí jenom zmáčknout červené tlačítko. Teď tu upadu a zlomím si vás. Takový zvuky. Ano. Jo. To byl zase den.